Jo, já si tady jen tak těžím. Počkej, co to tady je? Kdo to tady umístil tyhle značky? Co je tady napsáno? Hej, Steraku, máš rád Tron? Jaký Tron? Skeletron! No tak na to nemám. Dámy a pánové, vítejte do dalšího videa na hru Terra Remaster Mod, ve kterém se dneska podíváme na bosse Skeletrona a následně i na džungli. Ono totiž, ta džungle je těžká. Teď už pro nás zase až tak moc ne, protože jsme strašně overlevnutí a i je to pořád peklo, ale pokud chceme získat to nejvíce z džungle, by the way, tady máme hnízdo, které budu doteďka ignorovat, tak potřebujeme další týr našich kovů a to bude chlorofyt. Ten armor a ty kulky, které se z toho dají vyrobit, jsou strašně super. Nicméně, abychom tohle mohli dokázat, musíme zabít Skeletron Prima. A určitě si pamatujete z minulých videí, že Skeletron pro mě je taková trošku jako nemám ho rád. Mi fakt dojde munice. Ok, já se musím teleportnout domů, snad se nedispawn, ne? Ježas. A tím pádem se bude muset extra super připravit, ale bude to velká zábava. Aspoň tedy doufám. Takže, z nevysvětlených důvodů, dámy a pánové, já teďka aktuálně, co bude blíž, odsud nebo odsud, bude to asi zleva odsud. Skočíme zde a půjdeme se podívat. By the way, pořád nemám žádného dalšího mounta. Ono je to celkem rare drop, jasně, ale už by se mi nějaký líbil. Dobrý den, madam. Tahle slečna, která se jmenuje Lydie a je v takovém zamraženém Skyrimu, nám dokáže prodat jednu velmi důležitou věc, která se jmenuje Blendomatic. A tady tahle záležitost, dámy a pánové, vypadá téměř neškodně. Dáme jí tady kolečko za obměnu. Druhé kolečko. Ok, stačí. A když tuto záležitost umístíme, počkej, já už tady nemám místo, vejde se to tady, nebo se to nevejde? Ono je to taková speciální vanička, která se otáčí. Vejde se tady, nevejde, ok, nevadí. Umístíme to třeba tady. Fajn, vypadá tak palec nahoru. A nám stačí vzít pouze dvě věci. A to je slis a následně kámen, kterého máme hodně. Tak u tady tohoto zařízení můžeme udělat asfalt. A asfalt, dámy a pánové, je magická věc. V téhle hře máte křídla, magii, démony, anděly, všecko. Ale nejvíc magická věc je tady tenhle asfalt. A ptáte se proč? Takovouhle rychlostí běžíme na normální materiálu. A takovouhle běžíme na... To je úplně broken, je to strašně rychlé. To znamená, že pokud čirou náhodou bychom chtěli Skeletrona úplně krásně předběhnout bez mounta, tak pomocí asfaltu to dokážeme velmi, velmi snadno. Hele, máme tady další materiál, tohle budu potřebovat, dejte sem. Co znamená, budeme potřebovat hromadu kamene, bohužel kámen nemám nějak extra, takže to je lehce škoda. Takže v první řadě půjdeme za obchodníkem, dobrý den, on se jmenuje Kamil, on se jmenuje jinak. A co jsme dostali? Reflektiv, to mám rád, to vypadá legračně, kde to je? Tady to je. To je celkem, počkej, já si musím říct, equipnout tyhle. A můžeme si dát tyhle, ty jsou fajn, tohle vypadá pěkně, děj se na mě. Ok, to vypadá dobře, to se mi líbí, to si nechám. No a teďka, samozřejmě budeme potřebovat hromadu kamene, budeme potřebovat náboje. My máme tyhle náboje, které jsou ty krystalové, které při impactu explodují. Dobré, za A jich nemáme dost a za B to možná není úplně dobré na Skeletrona, který v podstatě jako, nechci říct úplně single target, ale převážně ano. Takže my si nakoupíme hromadu těchto mušketových kulek, úplně obyčejných. Dáme si třeba 2000, protože jich budeme potřebovat fakt jako relativně dost. Tak jsem dal 3, nevadí, to se občas stává. A půjdeme teďka do mojí skrýše, kde mám spoustu itemů, mimo jiné tady tohle, Cursed Flame. Tohle je věc, která padá v Corruptionu, někde tam dole, vypadá fakt dobře, to se mi líbí. A při kombinaci těchto věcí dokážeme udělat proklatou kulku, která je neuvěřitelně super. V první řadě, co to dělá, je, že to má celkem solidní damage. Což znamená, že když se podíváme na tohle, to má 16, tady tohle má 12 a tohle má 2, takže definitivně je to upgrade, ale zároveň, když do někoho střelíme, tak dostane na sebe speciální debuff, který ho zapálí. A to je extrémně super na single target, což znamená, že budeme používat tyhle náboje, to je úplně ideální. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než nafarmit, tada, počkej, než nezbývá, než nafarmit materiály na to, aby jsme spolili, bohužel začíná noc, takže tuhle noc to nestihneme, ale to nám dá akorát více času, abychom stihli i ty další věci. Super, jdeme nafarmit pár materiálů. Přivoláme naše prasátko, napijeme se Battle Potionu, svíčku tady dávat nebudeme a budeme farmit. Potřebujeme totiž Soul of Light a potřebujeme Soul of Night. V podstatě dobro a zlo spojené v jeden. To už vážně jako celkem krájíme. My tady máme pár těch bannerů, takže oni nám zvyšují damage těch cápků, kterým dáváme. Ta brokovnice je pořád úplně výborná na blízku, vzhledem k tomu, že nepoužíváme meče. Ale děj se, jak se všechny zapálil. O, to je skvělý. To bude fakt dávat pěkný damage, když zrovna my budeme mít downtime v tom, aby jsme hitovali. Takže potřebujeme Soul of Night. Budeme jich potřebovat celkem nemoc, budeme jich potřebovat jenom 6 dohromady. Myslím si, že si nafarmím pouze 2.
Protože, ne, dobře, nafarmíme 3, ok, takže 9. Cool, to bychom měli, 9, to znamená 3 samony. A teďka stejně tak musíme jít hodně hluboko, nějak přišli, že jo, ty dolů. Hodně hluboko, abychom nafarmili v Corruptionu stejně tak 9 Soul of Night. Potřebujeme 3 na 1. A tady teďka přichází ta důležitá věc, kterou jsem říkal, že budeme potřebovat minule, nebo před minule, a to jsou kosti, protože budeme potřebovat i kosti, je to lepka, bez toho to neuděláme. Jeden takový tip, až budete farmit tyhle materiály, vy nemusíte zabíjet nepřátele, kteří jsou z toho biomu, což znamená, že ty koraptory nebo ty hady, stačí zabíjet někoho v tom biomu. A já třeba tady mám granitový biom, kde se mi občas spawnují mobky, které jsou v tuhle chvíli pro mě úplně jako naprosto neškodné, jako třeba tady tenhle. Ale stejně tak jako o všichni ostatní, on může dropnout Soul of Night, takže velmi dobré místo na farmení. Třeba i tadyhle granitový obr, který jako nemá s Corruption vlastně nic společného, padne na 2 rány a je šance, že nám to padne. Nádhera, tak to bylo super easy. Takže můžeme jít zpátky do basky a připravit si fight na bose. Se Skeletronem se samozřejmě můžeme prát pouze v hlubinách noci, takže to je vlastně jediná věc, kterou můžeme tady udělat, a to je nic. A vezmeme si teda Iron Bary, pro nás to jsou Lead Ore, který tady někde určitě máme, tady. A dámy a pánové, můžeme craftit, kde pak jí máme tu zlou lepku, to je ona. Vycraftíme si teda 3, jak říkám, kdyby náhodou prostě se nějak nepovedlo. No a teďka nám zbývá kousíček noci a celý den, kterou využijeme k tomu, aby jsme si udělali trošičku pořádek v inventáři, protože s dovolením tohle je teda hrozný. Johnny, ty to vidíš. No a ve zbytku dne, dámy a pánové, jdu do hlubin se svojí super vrtačkou sbírat kámen, protože ho zas až tolik nemám a budeme ho potřebovat opravdu hodně, abychom udělali dlouhou asfaltovou cestu. Ta asfaltová cesta, ona není úplně zbytečná jenom pro tohohle bose, ve finále tam můžeme bojovat i s Moonlordem, takže a taky vlastně s Lunar Eventem, vzhledem k tomu, že to je vlastně úplně přímo u nich. Tak, vy tady máte party? Prodáváte něco party? Like? Asi ne, to je jedno, já jsem tady přišel pro asfalt, já většinou na své party chodím pro asfalt. Takže uvidíme, jestli nám zbyde vůbec gel, protože v tuhle chvíli nám nedojde kámen, ale dojde nám gel, ok, to je v pohodě. Máme teda 600 asfalt bloků, to úplně nestačí. Ale očividně bude muset, protože nic dalšího nemáme, fajn. Takže jdeme zpátky sem. To je celosvětová party, očividně, fajn. Takže začneme teda tady a uděláme upgrade naší celé basky, protože každý centimetr se počítá. No a teďka jdeme udělat hodně, hodně dlouhou platformu. Tady to nechám normálně dřevěné, aby jsme se mohli dostat nahoru, kdyby náhodou něco později. No a teďka jdeme stavět. Takže máme to všecko z asfaltu, je to dost velký kus, není to úplně to, co jsem původně chtěl, ale myslím, že by to mělo stačit. A jakže se budeme pohybovat rychle? Ano. Velmi rychle, tohle je úplně brutální speed, tohle myslím, že konkuruje tomu, když máte Mounta z Wall of Flesh. A hodně štěstí Skeletronovi, jestli mě v tomhle bude chtít dohnat. Skvělé, že on taky hodně zrychluje ta postava, což znamená, když dešneme rovnou charge, je takový triček, který asi nestínu při tom fightu používat, ale samozřejmě dešnout a už máme velkou rychlost, ale hodit tohle a zrušit to a víceméně běžíme velmi rychle. No nicméně, já jdu teďka do pekla, go to hell, jdeme totiž pro nějaké ty lanterny, které máme z Wall of Flesh. A jestli dáme tohodle bosse, tak dámy a pánové, získáme, jak říkám, dle mého úplně ty nejzábavnější kulky na celé hře, takže to stojí za to. Dobrá tedy, to by mělo stačit, máme 3 pokusy, ach bože, já tohle bose nemám rád, vy si to fakt nemůžete představit, nicméně. Samozřejmě teďka ho nemůžeme samonit, protože je den, ale my jsme na YouTube, takže můžeme použít jednoduchou magii. Tada! Výborný, dámy a pánové, jak na Skeletrona? Na Skeletrona člověk musí používat hlavu. A to myslím doslova. Totiž, když Skeletron se roztočí v rámci svého velmi, velmi zlého útoku a chytne vás do toho jeho stunlocku, tak je konec. Prostě ten fight skončil a tak nejspíš umřeme z největší pravděpodobností, protože když si nedáme pozor. Nicméně, on nemá jenom hlavu, má i 4 ruce. Jedná, že bomby, druhá střílí nějaké jiné srandy. Ty se samozřejmě budeme snažit zničit jako první, nicméně to nebude úplně easy, protože dodžovat těch věcem bude velmi, velmi náročné, ale my jsme to zdrychlí na to, že si myslím, že by to snad mělo jít celkem v pohodě. A potom, když už mu zbyde jenom hlava, tak už je to relativně v cajku. Jenom za žádných okolností nás nesmí kousnout. V momenty, kdy se točí tím jeho zlým útokem. A pokud tohle zvládneme, tak by to mělo být vlastně celkem fajn. Takže dámy a pánové, už nám to teda potmělo, já se dipnu do mého melounu. Dal jsem si tady dokonce i Sunflower. Tady byla ještě druhá, takže to nám zase dává trošku. Party time's over, no to teda. Protože teď přichází, napijeme se a jdeme na něj. Oh bože, já ho nemám rád. Jestli on umře. A to je on, dámy a pánové, mého srdce šampion, Skeletron, všecko se to rýmuje. Takže budeme střílet po těch jeho rukou, děje se, on prostě nestíhá. To je ten točící útok, kdyby na mě kousl, tak je konec. Takže budeme se snažit, aby do mě nekousal, pochopitelně.
To mám tak i s přáteli v reálném životě a jsme na konci arény a dodžujeme. Jdeme na další stranu. Tada, zbohem, měj se krásně, nevím po kom střílím, doufám, že po Skeletronovi. V tuhle chvíli, kdybychom útočili na jeho hlavu, tak mu nedáváme v podstatě žádný damage. Je to tím, že on má armor, stejně jako předtím, za každou ruku dostává ta hlava bonusové blokování. Takže nic se neudělá, budeme se snažit proto střílet do těch rukou, oni všechny hoří. Takže úplně ideální. Najednou mi ta arena připadá tak strašně malá. Ale ta rychlost to dělá mnohem jednodušší. Je to přesně řečeno, dámy a pánové, jak říká Strejda Sterak, každá vteřina, kterou strávíš přípravou arény, ty nul... No jo, no jo, no, no jo. Strejda Sterak. Je úplně sakra. Jsme si mohli na farmě něco zajímavého. Dobrá, takže pan Skeletron hodlá být problematický, já se mu nedivím, zkusíme to ještě jednou. Zkusíme to ještě vlastně dvakrát ve finále. A já budu méně mluvit a více střílet. Že to si myslím, že je ten cesta k úspěchu. Ne, dost bylo smrtí, já chci žít, já chci žít. Bože, to je otravnej boss, kdybys umřel, tak nikdo plakat na tvém pohřbu nebude, ty špíno. Ne, mě blokl ten idiot possessed armor. Oh, můj bože. Jak já tohle bose nesnáším, kdyby oni smazali z téhle hry, tak já úplně začnu zpívat. Reperskou kariéru začnu dělat. Kde máme ještě půlku noci, to půjde. Ne, nepůjde, už je moc pozdě, sakra práce, no nic, dobrá, takže využiju zbytek večera, abychom nafarmili, protože je úplněk, pokusím se sem nafarmit Wolf's Charm, který mi umožní v noci se přeměnit na vlkodlaka, teda pozdější ty mutace. Takže použijeme svíčky a budeme zabíjet. Z těchto vlkolaků může padnout takový fakt jako super rare item, který se pak velmi, velmi hodí. Mám ho moc rád, že přidává v té své finální podobě. A on se dá stekovat. On se ti skládá nejdříve jeden, máš takový měsíček, potom to spojíš s tím druhým a pak máš další. A oni mají asi tři fáze, ty itemy. A když je člověk spojí vlastně, tak vznikne jeden velký item. Ale kdyby náhodou člověk použil všechny tři stupně tady téhle stupnice, přičemž ty samozřejmě slabší jsou nejslabší, tak se dokáže dostat do fakt dobrých statů a já to velmi rád používám, nicméně to musí padnout. Mysleli jste si, že slabosti vlkodlaků je stříbro? Ne, je to vertikalita. Tak začíná den, vlkodlaci zdrhají, nedivím se jim, nepadlo mi to pořád, takže musíme ještě, nesmíme nechat utéct mimo rozovku, jak se despawnou. Třeba ještě dva poslední šance na to, že mi to dropne, děje se, teď to padne, z toho posledního, to bude úplně krásný. Padl mi burger. A náplast. Děkuju, hro. Tohle vypadá velmi dobře, ale musíme to stihnout ještě předtím, než začne ráno. Já jsem si switchil zbraň. Ne, to jsem nechtěl. Oh my god, ten Gemr jeden čtyřruká je dead. Já jsem si naivně vytvořil tři další samony, aby jsme to mohli třeba, já nevím, pofarmit. Nebo kdyby jsem to náhodou nedal, ale oh můj bože, znova už to nedělám. Řeknu vám, dámy a pánové, tahle arena je to easy boss. Je to easy boss, v podstatě když se začne točit, vy zmačknete dvakrát čudlík a letíte nahoru a v podstatě potom je to v cajku. Já myslím, že je to mnohem jednodušší, než se nechává tady ten asfalt, pak se může stát tohle a to je většinou ten konec. Cool, Skeletron down. To znamená, v chatu můžeme vidět zajímavou věc, Jungle Grows Restless SSS. To znamená, že v tuhle chvíli se nám džungle upgradela a my můžeme se vydat do ní, můžeme získávat nové materiály, ale nejdříve přidáme trošku štěstí na naši tady příběhovou linku. A máme to, podívejte se na to, dva mechaničtí bosové, očička a následně Skeletron. Uf, bože, jak já toho bose nemám rád, no nicméně, hotovo. Teďka se můžeme podívat, co nám z toho padne. Tada, máme Soul of Fright. No a dámy a pánové, máme tady Skeletron Prime Trophy. Dáme si ji třeba sem, jo, to je asi jeho čelist, že jo. A pak tady máme Mechanical Battery Piece. Teďka si můžeme vycraftit poproti řečeno hodně věcí. To znamená, v první řadě to, co musíme udělat, je vzít Soul of Fright, Soul of Sight a Soul of Might. Tyhle tři srandy. A vycraftíme z toho věc, která se jmenuje Drax. A tady tohle je v podstatě ten, není to nejlepší, ale je to, já to vždycky říkám, je to nejlepší, je to tenhle nejlepší, skoro nejlepší a tenhle dokáže těžit v podstatě už úplně všechno, má 200% pickaxe power, takže tu titániovou můžeme schovat, no a můžeme si vytvořit i True Excalibur, jestli se nepletu, a můžeme si vytvořit i True Knight's Edge, teoreticky. Protože, počkej, kde já mám ten meč? Což znamená, že tady tenhle meč, který jsme si vycraftili ze 4 dalších mečů, teďka můžeme upgradenout teoreticky. A udělat z něho True Knight's Edge, který je extrémně super, jenomže to stojí fakt hodně materiálu. Já se teda pro jistotu podívám, jestli náhodou ty materiály nepotřebujeme na něco jiného, teď si z hlavy úplně nevybavuju. Můžeme si vycraftit Avengers Emblem, ale ten potřebuje jenom 5, to bychom ale fakt mohli, protože to je jako, to je dost dobrý.
Ale jinak nic, co by se nám hodilo. OK. Toho Draxe máme, fajn, pojďme si vycraftit úplně super meč. A tohle to mě opět strašně baví na té Terrarii. To craftění těch mečů prostě není nic jiného v té hře, která je taková sranda. Až se dostanete nakonec k Zenitu. Takže aby jsme si to zopakovali, tenhle meč, to samozřejmě už nebudu používat, funguje víceméně takhle, dělá to, to je dobrý. Ale teďka ho vycraftíme na True Knight's Edge, pomocí kterého budeme dělat tady tyhle srandy. Ono, jak říkám, hrajeme range, budeme používat range, ale tenhle meč je prostě super a bude nám sloužit. Já myslím, že není rozumné se soustředit na jeden build, když některé situace vyžadují něco jiného. Takže dámy a pánové, tohle máme. A teď nás čeká cesta do džungle. A bude nás to bolet? O můj bože, jak nás to bude bolet. Ahoj džungle, já jsem Sterak. Dámy a pánové, teď si musíme popovídat něco o DPS. DPS je víceméně damage per second, ale není to úplně tak jednoduché, jak by se mohlo zdát, protože pokud máme meč a budeme bojovat s bossem v případě meče, tak nastane problém, že v momentě, kdy se boss vzdálí, nebo my se musíme healnout, nebo musíme přeskočit na jinou platformu, tak náš DPS uptime, to kdy jsme schopni dělat ten DPS, strašně klesne. V tom směru, že nebudeme schopni dávat damage, protože musíme dělat nějakou jinou věc. Velmi jednoduše řečeno. A to je problém, protože víceméně pokud jednu vteřinu dáváš damage a úplně krásně obrovský, a v druhou vteřinu potom nedáváš damage, protože musíš dělat cokoliv, tak nastane, nastane ta velká problémová situace, kdy ty si snížíš damage o 50% díky tomu, že nedáváš damage. A to je vážně problém. Takže ono dávat obrovský damage, ale jednou za čas, anebo se třeba netrefit pomocí nějakého silného spelu nebo něco takového, je velmi, velmi nepříjemné a opravdu to snižuje ten celkový DPS. A teď tam je plánově dovolte, abych vám představil novou záležitost, kterou si tady ukážeme, a to jsou kulky, které jsou... Aha, já to úplně miluju. Počkej, koupíme si hodně kulek, protože teďka nějakou dobu nebudeme používat úplně nic jiného. A jdeme přímo sem, jdeme k naší kraftící peníze, vytvoříme si chlorofite bary, které jsme si udělali, jsou drahé jak čert. A teď bychom tady někde měli možnost najít tyhle kulky. Budeme jich potřebovat samozřejmě mnohem více než 180, ale to by mělo stačit. A na první pohled tyhle kulky vypadají, dívej se na to, vystřelíš nic, jsou rychle. Ale na druhý pohled, když já budu střílet takhle, koukej na to. Vidíš to, jak to zatáčí? To prostě, to je úplně, to je tak dobrý item, to je tak dobrý, to prostě v podstatě, tohle je ten důvod, proč jsem chtěl hrát Ranger build. Protože tyhle kulky, byť nejsou ty nejsilnější ve hře, tak jsou tak strašně silné. Protože právě tím, že jste ranger, tak musíte udělat takový skill check, že jo, musíš se prostě trefit, je to lol, prostě klikni na hlavu, že jo. To je ono, ale pomocí těchto kulek se eliminuje tady tahle potřeba, která, řekněme si na rovinu, není úplně moje nejsilnější stránka, ale tím jsme schopni dávat damage do bossů, obzvlášť do bossů, v podstatě je téměř 100% uptime, bez toho, aniž bychom ztratili jediný hit. A já to úplně miluju. Já si toho nedokážu nabažit. A vážně, jak říkám, to byl ten důvod, proč jsem chtěl dát toho rangera, protože v podstatě tyhle naváděné kulky jsou super. Samozřejmě jsou tady lepší věci, ale sakra práce, koho by nebavilo dělat tohle. Hotovo. Kolik kulek jsem minul? Dvě? Tři? Všechny dali hit, všechny dali šanci na kryt, že jo, samozřejmě. Tak a jdeme do džungle. Dámy a pánové, tentokrát se tomu nevyvarujeme. No, spacha se, vraždu se nedá nic dělat. O, hodně. Džungle je nepříjemná, je velmi těžká. S tímhle mečem to bude o dost snazší, který on je fakt moc fajn. Nicméně, máme zapnutý Spell and Curse Potion. V džungli najdeme spoustu nepřátel, kteří nás budou zabíjet. Ale to hlavní, proč jsme tady, je chlorofite. A zároveň jedno takové malinkaté překvapení, které je velmi důležité a zabere nám hrozně hodně času na nafarmení, ale vždy to stojí za to. My jsme totiž v džungli přesně pro tři důvody. První z nich je chlorofite, což je tady tahle malá zelená sranda, jak už jste viděli. V těchto výškách se jich nenachází moc. Nicméně tohle není úplně všechno. Máme tady nového nepřítele, pana motýla, nebo respektive nějakou můru. Uvidíme, jestli se nám poštěstí. Máme butterfly dust, ale. Ale ta další věc, proč jsme tady, já už jsem ji omylem pozbíral, když jsem zabíjel včelu, jsou tyhle srdíčka. Life fruit. My můžeme tohle pozbírat, tada, a máme 405 životů. A to je skvělý, protože jich budeme potřebovat samozřejmě velkou hromadu, abychom se dostali na tu finální hodnotu 500 životů, což nám velmi pomůže. Samozřejmě 500 životů není úplně maximum, člověk se dokáže dostat na 600 životů pomocí poťáku, ale na ten musíte rybařit a na to já kašlu. Zároveň, na co jsem trošku zapomněl, jestli máme dost Soul of Sight, Soul of Might a Soul of... Fright, máme toho dost. Můžeme vzít náš Ranger Emblem a překovat si ho v Avenger Emblem. Ranger Emblem nám dává 15% increased damage
A tenhle Avenger Emblem nám dává 12% increase damage. Veškerý damage, nejenom range damage. Takže velmi dobrá věc a zároveň pokud zabijeme golema, z tohohle můžeme získat nějaké věci navíc. Ale tohle si aktuálně brát nebudeme. Z toho důvodu, že si půjdeme pro Bezoar. Dámy a pánové, nevíte někdo, kam jsem si schoval Bezoar? Tady je. Immunity to poison. Ježíš Maria, jak tohle je důležité v té džungli? Protože jak oni na vás hodí ten poison? Jej. Takže chlorofyt, proto jsme tady a tady tyhle srdíčka. Budeme jich potřebovat hodně, protože naproti normálním nepřidávají 10, ale pouze 5. Takže nám to chvíli zabere, ale to nám vůbec nevadí, protože tady chviličku strávíme. A vy si říkáte, hej Stero, ale ty jsi říkal 3 věci, proč jsme tady. A tohle byly zatím jenom 2. Ano, můj milý diváku, protože podle titulku tohohle videa už bys to mohl vyřešit, my totiž hledáme tohle. Tahle malá, roztomilá, krásná, téměř neškodně vypadající rostlinka, dámy a pánové, je obrovský boss. Je to velký boss, je to velmi těžký boss, kterého zabít v těchhle malinkatých uličkách plných nebezpečí je velmi náročné. A proto si musíme postavit arénu. Nicméně to bude velmi složité, protože jsme uprostřed země, uprostřed ničeho. A měli bychom to zvládnout, protože jestli to nedáme, tak musíme najít znova dalšího bose, takovýhle spawner. A hlavně musíme znova udělat tu stejnou arénu. Takže Plantera, dámy a pánové, náš další boss je náročná. Nejenom po stránce zabíjení na tuhle obtížnost je fakt to pain, ale zároveň to vyžaduje hromadu příprav. Takže my se teďka vrátíme zpátky domů. Jeden, prší, koukejte na to. A co my teďka můžeme udělat, je steknout si nějaké věci, které v tuhle chvíli nepotřebujeme a uděláme si hromadu materiálu. A tenhle nám poslouží k tomu, abychom si vyrobili ty další věci. Protože já bych si hrozně rád vycraftil další meč, lepší meč, ale na to budeme potřebovat něco, co se jmenuje Broken Hero Sword. A to se dá v tuhle chvíli sehnat v podstatě jenom při Solar eventu. Solar Eclipse eventu, který nastane po, teda respektive ten může nastat kdykoliv, ale ten, který potřebujeme, my může nastat až po zabití Plantery. Takže v tuhle chvíli nemůžeme dělat nic moc. Máme tady celkem zajímavé meče, definitivně, ale máme tady hlavně velmi zajímavou zbroj. Na 100%. Já jsem si, dámy a pánové, tady nazbíral krystaly, doporučuji vám je nepoužívat, doporučuji vám je sbírat, protože ono je velmi jednoduché je minout a pak si všimnete, že nemáte 3, ale máte třeba 4. Takže najíme se. Mňam, 425. No a teďka si vyrobíme gear. Headku si dáme teda na range damage, výborná záležitost, dáme si teda chest piece, tada, a dáme si i botičky, fantazie. V tuhle chvíli máme 57 armoru a s naším novým setem ho máme 66 a hlavně podívejte se na to, co se tady děje. Vidíte ten laser? Já nic nedělám. Vůbec nic nedělám. Tohle střílí samo a to je právě ten setový bonus, který vytvoří Leaf Crystal, který střílí poměrně rychle na nepřátele. Je to víceméně každou vteřinu, takže de facto 100 DPS za úplně nic. Jsou tady lepší armory, které můžeme používat, který si myslím, že budeme používat ve finále, a ten je želvý armor. Ten totiž, jen tak, abyste rozuměli, třeba tahle moje čestka dává 18 defense, velmi hezké. Ta želví dává 27. 27 a pak v rámci setového bonusu dává ještě kolik to je, 15 damage reduce taken, což znamená, když budeme mít tohle a budeme ještě tamto, tak máme o 30%, máme třetinový damage úplně pryč, naprosto smazaný. Což znamená, tady tohle je super ofenzivní item, velmi dobré, ale nemyslím si, že s ním budeme farmit bose, obzvlášť protože by nás to vyplo poměrně jednoduše. Další věci, kterou si teda uděláme, je hromada kulek, protože ty zahýbající kulky, no můj titondo, to je neuvěřitelná zábava. Uděláme si třeba 2000 kulek, víte co, uděláme si všechny. Hotovo, už jsem to udělal, máme 2700 kulek a nemáme žádný další chlorofyt. Fajn, no a já, dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, jdu zase farmy, protože budeme potřebovat mnohem více tady tohohle materiálu a hlavně musíme připravit sami sebe na tenhle souboj, z toho důvodu, že ještě pořád nemáme nazbírané všechny srdíčka a ještě pořád nemáme ten želvý armor. Zároveň si vycraftíme něco neuvěřitelně cool a to je vezmeme těch 555 věcí, které se jmenují Soul of Sight, které tady má, promiňte, Soul of Flight, a vezmeme si ten Butterfly Dust, který nám padl a vytvoříme si nové křídla, které jsou, nebudu vám lhát, nejsou tak moc maskulírní a tak strašně možná cool, ale jsou lepší než tady tyhle křídla, protože dokážou vyletět dál a já miluju experimenty, takže pojďme si jeden z nich právě teďka udělat. Takže vyletíme nahoru, jenom zmáčknu a budu držet žádný double jump, nic a zničíme to, kde doletíme nejvíc, zhruba někde tady. A teďka si switchneme tyhle za tyhle krásné, já jsem vyskočil dvakrát a udělám teda takhle, jenom podržím, výborně a podíváme se, kam se dostaneme. Tady jsme se dostali minule a jsme o kus výš. Což znamená, že možná nevypadáme jako takový drsňák, můj street cred je úplně rozmetaný, ale to vůbec nevadí. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a jdeme vzhůru zpátky. Tady, nejenom, že musíme udělat tu větší arénu, tu zatím dělat nebudeme, kde to bylo, oh my god, kde jsem to našel, tady, ok, ještě tak, dobrá, nicméně my musíme najít hromadu těch
Tam bychom pak měli udělat nějaký na mapě křížek, abych to poznal. V první řadě musíme najít další srdíčka. Potřebujeme spoustu srdíček. A vy si možná říkáte, hej Stero, tak proč lítáš kolem těch hnízd a nezabiješ Queen Bee? Protože se mi nechce, ne? Co to jsou za otázky? Samozřejmě budeme zabíjet všechny želvy, ne že bychom měli něco proti želvám, ale každá želva má 5% šanci na to, že dropne ten turtle shell. A jak říkám, tenhle armor je fajn a je definitivně na rangera a je dobrý, ale my půjdeme po tom, který dává mnohem více armoru, protože ve finále armor je to, co nás udrží na životě, bez něho bychom to z největší pravděpodobnosti nedali. A oho, nedlouho později máme hotovo, teda chybím ještě jedno srdíčko, nicméně já věřím, že při vykopávání arény ještě jedno z nich najdeme. Oni se fakt hledají blbě a přidávají strašně málo, takže mám 495, omlouvám se všem, kteří mají OCD. A taky jsem si nafarmil ty želví krunýře, které mi dají ale hromadu armoru. Teďka aktuálně máme 63 a s tímhle máme 84 a tohle pořád není ta finální forma, tenhle armor se dá ještě upgradenout po Gelonovi. Takže dost dobrý teda, hodně dobrý. Takže teď už nám nezbývá absolutně nic jiného, než najít obchodníka, koupit si hromadu materiálu, a když říkám hromadu, tak myslím opravdu hromadu, počkej, tohle obchodníka, ne, myslím tohle obchodníka. Dobrý den, oni jsou vždycky, oh, kdo to tady je v obýváku? To jsem já a koupím si, já nevím, třeba 70 výbušnin, to by mohlo stačit na chvíli. Ještě půjdeme utratit pár dalších peněz, teď jsem si uvědomil, že ještě nemáme udělané na Bezoar warding. Výborně, a ještě na křídlech nemáme warding, což je drahá sranda, sakra práce, prosím, ať to netrvá moc dlouho. Tady ztrácím, zase jsem vzal tu kartu. Ok, armor, plus 3, to musí stačit. Takže máme tohle, vše máme defense, celkově 91, já vím, že to není ranged armor, ale věřte mi, je to mnohem lepší, sakra práce, tady budeme opravdu trpět a já myslím, že jsme ready. Teda, nejsme. A přímo tady máme tuhle neuvěřitelnou stranu a teďka musíme být extra opatrní, co mi dává damage. Protože pokud já to vykopu, pokud bych na to teďka klikl levým tlačítkem neklikat, tak by se spawnl boss a musel bych hledat znovu. Vím, že tady ještě jedna někde dole, ale pořád by to bylo nepříjemné. Takže my musíme udělat arénu, ale musíme být extra opatrní, ať nevykopeme tuhle srandu. Takže nás čeká hromada kopání, ale za žádných okolností nesmíme toho bossa přivolat dřív, než budeme ready. Takže si uděláme takový malinkatý tunel, pozdravíme tady pana hladovce, vezmeme si dynamity a začneme je házet. A já si myslím, že tohle by mohlo být celkem zajímavé na nějaký ten timelapse. Takže dámy a pánové, sledujte, jak se dělá arena pro planteru. Tada! A máme tady krásnou arénu. Můj ty tondo, kolik se tady spawnlo nepřátel, to je neuvěřitelný. Doufám, že je dost velká. Je definitivně široká. Uvidíme, jestli je dost vysoká. Nicméně tahle arena, dámy a pánové, slouží k tomu, abychom se... To je nějaká podezřelá bedna, ale necháme ji být. Abychom se tady krásně mohli s planterou utkat, neměl by to být snad velký problém. A ona totiž na tuhle obtížnost potom v jedné fázi bude hodně rychlá, takže je dobré mít tady takovýhle tunel nahoru, kterým je snadné dropnout nahoru a dropnout dolů. Tohle není z mojí hlavy, to jsem viděl kdysi dávno v jednom nějakém videu, takže uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Dobrá, to bychom teda měli. Našel jsem by the way to poslední srdíčko, přesně jak bylo předvídáno. A teďka otázka zní, máme tady v prasátku ještě nějaké? Nemáme. Ok, tak musíme jít domů a musíme si donést pár věcí. Takže jsme tady a uděláme někde, ach bože můj, kde by to mohlo být, asi tady, možná uděláme takový malý, zase náš malinkatý dipovací bazének. Co je? Ty nulo, co chceš ze mě získat, nemáš nic, akorát ztratit věci, mě úplně zaraží, jakou odhodlností na mě všichni útočí tady. Tak, to by mělo stačit na to, aby když přesto přeběhneme, tak jsme dostali regenerační buff, výborně, a hodíme tady jednu lanternu. A jeden ohníček a upřímně řečeno, ten další musíme dát asi někde sem a měli bychom jít pokrytou celou arénu. Tohle by mělo být celkem easy. O můj bože, dámy a pánové, začínáte být nervózní? Ne? Tak to nejspíš nechápujete za vážnost celé situace. Když to podělám, tak to budu muset dělat celé znova. A ještě k tomu máme celkem nepříjemnou věc, ale to se nestane při souboji, že je zde meduza. Jsou zde meduzy. Protože tady máme ten mramorový biom pitomej, takže budu jenom doufat, že se nám tady nespoune nějaká meduza uprostřed fightu a neřekne, hej Steraku, víš co, nebudeš se hýbat. Protože u plantery se musíme hýbat. Budeme mít teda Bezoar, protože plantera dává tím svým speciálním master útokem ten poison, teda jestli si vzpomínám dobře, to nemám zvyky, to mám z mého posledního playthrough.
A budeme dodžovat, jak to jenom půjde, budeme střílet, máme dost nábojů? No nemáme, takže ještě si jsem se podíval. Tak jo, jdeme na věc, se nám zase nespawne 15 medus. Ok, dámy a pánové, let's go. Oh my god, začíná být nervózní. Kde? Tady je, už jde. Tady, počkej, musíme zabít tady tyhle škodíky nejdříve. Tak, plantera střílí. První fáze plantery je super easy, musíme dodžovat, je pomalá, naprosto neškodné. Můžeme ji v podstatě udržet mimo naší mapu. Velmi v pohodě, budeme doufat, že po nás ti dva archery začnou střílet. Dobře, začali, to nevadí. Máme velkou arénu, takže střílíme, v pohodě. První fáze je nuda, nemusíme vůbec nic dělat. Jenom občas musíme teda uhnout. V druhé fázi začne to skutečné peklo. Máme malý damage. Já myslím, že kdybychom střílili to brokovníci, by to bylo trošku lepší. Ale to musím aktivně mířit a nemůžu se soustředit na dožování, ale myslím, že v té první fázi si to definitivně můžeme dovolit. I když nevím, jestli to je lepší, víte, co já budu střílet tímhle, tohle zní lépe. Tak bychom mohli útočit tím mečem, děj se na to, taky dává dobrý damage, děj se na to, 50, ale musíme být hodně blízko a dostáváme damage, takže to dělat nebudeme. První fáze, super easy, nic těžkého, ta druhá fáze je to, kde se to všechno začne totálně kazit. Tak jak to jde, holka, máš se dobře, au vole, to po mě nedělej. Ona mi hitla dvakrát takový MLG shot, no nicméně, blížíme se k 50%, dámy a pánové, ha, začíná být trošku nervózní. Protože se stane za chviličku neuvěřitelná věc a ona rozkvete. A já z ní vykvetu. Proto tady máme ten coming, když ona bude rašovat. Oh můj bože, já doufám, že si pamatuju tu taktiku na ní, nebo taktiku, ty její pohyby. Tak. A tohle by mělo být 50%. Takže uděláme, spůjdeme schválně dolů, dipneme, oh můj bože, to je ona. Mnohem rychlejší, mnohem nebezpečnější, mnohem více nepřátel, což já budu se svým low DPS velmi složitě dělat. Nicméně, to je to, co se teďka tady bude dít, já budu doufat, že neumřu, zatímco budeme dávat damage a ona to bude tankovat. Musíme se za všech okolností vyvarovat kousnutí, protože kousnutí od kytky bolí. Nesmíme se dostat do takovýchhle loupy, ne, situací, protože pak jako jsme v rohu, ale nicméně máme ten želvý armor, díky tomu dostáváme velmi málo damage a můžeme si dovolit udělat pár chyb. Já si fakt myslím, že DPS dobré, ale větší armor lepší. Tak, půjdeme tady nahoru, což byl teda ten můj původní ďábelský plán a teďka skočíme velmi dolů, tak jsme to dožili, dobrý, to funguje celkem pěkně. Já bych ji tak strašně rád zabil na první pokus, to by bylo úplně epic. Zabijeme ty malé tlapičky, kdybyste měli meč a útočili tím mečem, tak tím mečem dáváte strašně velký damage, protože ona, pochopitelně, ta naše milá plantera, ta naše milá plantera dostává, bychom mohli dávat více damage, více od cílům najednou, že jo. Uvidíme, jak dlouho ještě bude. Pitomej boss fight. Tak, žer ten chlorofil. To je to, co jsi tady vytvořila možná ty, já nevím, jak je lore toho materiálu, on je to v podstatě jako kov, ale on roste. Takže teoreticky by to mohlo být něco od plantery, co? Tak, hezky jsme ji bejtli na druhou stranu, máme čas, bacha na ty létající růže. Kurde, vytankoval jsem obě. Tak, jsem se strašně lekl, co to je, ona mi začala ždímat pračkat. Jsem se řekl, to je nějaká nová taktika toho bose. Hej, teďka mi z té pračky spadl nějaký... jak něco a na zem, protože jak to ždíma, tak se to třese. A já úplně si říkal, co to je, ona přišla pro mě? V reálu. Buďme rádi, že jsme si udělali tolik nábojů, jo. Začíná brutálně zrychlovat, teď už jako je fakt extra rychlá. O můj bože. Proč jsi tak rychlá? Plantero, 5000 životů bývá. Ježiš, já to nedám, já to mentálně nedám, ne, že fyzicky. 15 životů, pojď, umři na první pokus. Jo, už je to skoro dole. Oh můj bože, jak já tohle bose nemám rád. To je nejvíc stresující boss z toho důvodu, že... Dobrý je Meduzo, díky, že jsi mě porazila, to mám teda jako fakt radost. Mám strašně velkou radost, že jsme ji dali na první pokus. Vylutloval jsem všechno, vypadá to, že jo. Protože jako fakt stavět znova tu arénu nepotřebujeme. Jako možná i budeme muset ještě jednou zabít z toho důvodu, že... že možná na Zenit, jestli nám nepadne ten meč, on se jmenuje Plan Seeder, který on nepadl. Nicméně máme tohle je úplně super. Tohle je fajn věc na farmení. A dostali jsme! Ne. Já jsem si, to je mount, to není mount. Máme summon. Mám cápka s kopím.
OK. Nicméně, dámy a pánové, dostali jsme tady tuhle věc, Temple Key. Dostali jsme klíč, kterým můžeme odemknout chrám, který najdeme na mapě a který je přímo zde. Vstoupit do tohle chrámu je velmi nebezpečné, protože tam je miliarda pastí a spousta dalších věcí. Nicméně, já věřím, že si s tím nějak poradíme. A tohle je, dámy a pánové, konec. Je to konec. Konec dalšího dílu. Já nevěřím, že jsme to zvládli na první pokus. Mám z toho velkou radost. Doufám, že vás to bavilo. Mě to teda definitivně bavilo. Máme tady nového Samona. O, jak rostomilé. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte tam napsat nějaký krásný komentář. Já si je všechny čtu a dělá mi to radost. A dává mi to sílu, aby jsem doplnil dalšího bose na tady tuhle scenérii našich neuvěřitelných boss killů. Takže děkuju vám mnohokrát. Uvidíme se zase u dalšího videa a zatím.